Budeme křečet. Co za dění a křici. Nejde o těho kamady. Ty mi něco říkej, já už to mám 2 roky. A všichni jenom tak postávají k cizí. Proč to věc nechtějte? Je to jednoduché. Jsou tu sami slepý uličky. Sakra! David je to! Později cykl! Ty by se směla obět. Týhle díře jsou krásný ty poslední chvíle. Naše budou síla. Myslíš, že naše smrt může být víc než laciná zábava? Ty jsi mě proto nazvat. Tak teď nesukej. Pane. Už vidím, jak všichni sivěj. A jak já si tam jen tak leží. Co když se nebudou? No. Úplně stopněj, víš, nebedražovat to, co si jdeš nasrat. Je to náš styl, no tak. Přítel, že to uděláme společně. Když nám bylo 8. No a? Vypadlo 16 nebo 8 na stejně, ale naše spolu. No, naše spolu. Proti, spojení proti nudě. No. Máš to na sobě, no? Verba. Ty, dostal jsem to. Fuj, to není na každý. Já to vím. Bože, člověk, to taky pěkný, ne? A vlastně tě podrazí. Ale co to všechno tam tak podležal, pětečko, ale sprejme zkuráči, zapřel mě, jo? Jdeme domů. Co to bylo? Nevím, asi velký kou. Ale proč? Co jsem podělala? Tohle jsem už někde viděla. Medvědě pejsky se zběhly takhle za holkama, když špátno je. Ale tady si dělá, že to mi medvědě pejsko. Ne, já už teď vás hele. Já nechci. Ona vám psá. Můžeme ho unít. A bude si myslet, že ho dostala ta bestie. Ještě máme krev natáčení. Jo, to je jasný, co uděláme? Věže. Co? Chytej nás. Nechytěj. Kryspet už nebude venku. Ale musíte nejde vyčurat. Nikdo už se nechává si venku samotný.